který vás budu provázet tedy já, Fajn Rádio FM plus Jirka Pelnář a také můj kolega pro dnešní i zítřejší odpoledne, a to profesionální pilot, pan František Lukeš. Dobrý den, dámy a pánové. Já děkuji tady Jirkovi, protože já nejsem teda kolega, tady jsem moderátor. A omlouvám se dopředu, jestli začnu trošičku blekotat, ale doufám, že mi budete rozumět. Já myslím, že v dnešní době každý, kdo mluví do mikrofonu, může být moderátor a já věřím, že co se týká vašich profesních znalostí, tak dneska mě tady úplně zastíníte. Ale já se teda rovnou na to zeptám. Jo, vy to totiž neslyšíte, ale my tady máme ještě připojenou i vysílačku a jsme v živém spojení dokonce i s pilotama. V každém letadle jsme si prohlídky, kterou dneska uvidíte v ukázce. A kde by pro vás je aktuální informace přímo z kabiny. A výborně. Já se zeptám asi, je normální letadlo? Taková kouzelná krabice, jmenuje se to Láďovou Bubnovo kouzelná krabice, a tam si může vyhlednout svůj odměnu. Jsou vždycky neuvěřitelný čísla, já se nestačím divit. A my zatím si tady díváme na 630 parašutistů, což je snad, pokud se nemýlím, v letošním roce nejpočetnější seskok vůbec v České republice, který můžete vidět. Jsou to všechno parašutisti tady z plzeňského aeroklubu Plzeň Bory. A padl ty jako pilot vrtulníku. Skákal jsi někdy padákem? A jestli jsem měl nějaký seskok? No, musel jsem pravidelně skákat jednou ročně, povinný seskok. A jaký to je? Hrozný. Piloti nemají rádi. Musel jsem se vždy pořádně k tomu připravit, protože my padáčkářům říkáme kozí hlavy vzduchem chlazený. A ty, jak na okolo sebe nemají natažený ty šňůrky, tak jsou nervózní. Já bych poprosil diváky, jestli dopadl někdo blízko vás, nebo je to slyšet, tak jim zamávejte, zatleskejte, protože opravdu v tomhletom větru to je docela dobrý výkon. A takhle, když se tam v tom pouště nepotkali a pomalinko se snášejí, že by to je nádherný. To bych potřeboval ocenit. A schválně všichni zkuste zakřičet ahoj! Ahoj! Tak a teď parašutisti.